Dobrý den, přátelé kuchyně Lidlu. Dneska si společně připravíme recept, jehož kořeny sahají až ke slavnému britskému šéfkuchaři Hestnu Blumentálovi. Bude to pečen lososový pstruh s petrželovou ovesnou kaší. Začneme tím, že si na kostičce másla orestujeme nasekaný česnek. Spěníme. My v tom jídle chceme tu intenzivní chuť toho česneku, ale přece jenom tím zarestováním získá ještě takovou tu sladkost, takže to určitě nevynechávejte. Podlijeme vývarem, stáhnu to trochu zpátky a přidám ovesné vločky. Ty ovesné vločky jsou už uvařené. Vařil jsem je podobně, jako když vaříte třeba těstoviny, velké množství vroucí osolené vody, nasypete tam ty vločky, necháte provařit, stačí víceméně jednou probublat a můžete scedit. Potom scezení ještě propláchneme, abychom odstranili takový ten šlém. Osolím, opepřím. A dám to stranou. Vyměním plotýnky. Mám tady krásného lososového pstruha. Kůži osolím. Otočím. Samozřejmě ryba už je připravená kuchyňsky. Odstraněné šupiny, odstraněné kosti. Do pánvičky si dáme olej. Počkáme, až bude rozehřátá. Připravíme si obracečku. Na začátku takhle přimáčknu tu rybu k té pánvi, aby se mi ta kůže rovnoměrně vypekla, hezky dokřupavá. No a pečeme tak dlouho, dokud nemáme tu kůži hezky vypečenou. Uvidíte, to maso začne pomalu měnit barvu, takhle po stranách, to znamená, jak to teplo prostupuje nahoru a nebude trvat dlouho a rybu budeme mít upečenou. A proto, že se jedná o petrželovou ovesnou kaši, tak si musíme samozřejmě připravit tu petržel. Já tady použiju tady ten kuchyňský kutřík, který je mým velice oblíbeným nástrojem v kuchyni. Přidám vodu. Samozřejmě, což jsem asi zapomněl říct, ta petržel je otrhaná od těch stonků, zblanžírovaná ve vroucí osolené vodě, ochlazená, potom nakrájená na drobno a teďko ji tedy rozsekám. Máme hotovo. Ryba je také hotová, teda skoro hotová, ale určitě dostatečně upečená na kůži, abych ji mohl otočit, vidíte. Věřte tomu nebo ne, takhle opečen lososový pstruh už nepotřebuje nic jiného, než takovou minutku nechat dotáhnout v té pánvičce. A než se ta ryba dodělá, tak dokončím tu kaši. Vmícháme petržel, kaše nám krásně zezelená. A na dokončení přidáme ještě čerstvé máslo, které nám tu kaši zjemní. A získáme hezkou krémovou konzistenci, podobně jako kdybychom připravovali třeba italské risotto. No a můžeme servírovat. Všechno, jak má být. Já tady mám připraven tady ten takovouhle misku, vlastně to není ani talíř. Podívejte se, přijde ta ovesná kaše s česnekem a petrželí, lososový pstruh. A potom tady mám, aby té petržele nebylo málo, smaženou kořenovou petržel. A zrovna tak smažené listy velkolisté petrželky. Já jsem naprosto spokojen. Nebývá to tak vždycky, ale tentokrát bych se skoro pochválil. Ostatně, když mě nepochválí nikdo jiný, tak to musím udělat sám. Děkuji vám za pozornost, mějte se krásně a doufám, že si tady na tom receptu pochutnáte.